Zdarky, chcánky, páni a dámové, vítám vás u nového videa. Dneska jsme tady na step-upu a budu zkoušet nový triky, zkusím možná i backflip, tak nevím, co mám říkat, tak jdem na to. Takže už jsem tady na rozjezdu a teďka tak si půjdu dát nějaký triky na rozehřátí. Na rozježdění nějaký suicidy a pak později tak I've been wishing that I was next to you. Oh, I've been dreaming of us. Oh, I've been thinking that this is not a need or a must, but oh. Jau. Takže jak jste mohli vidět, tak teďka jsem se vysekal trošku, jako nic mě nebolí, trošku noha, ale jako v pohodě, takže jdeme zdi dál. Takže už jsem se rozjezdil a teď mi nezbývá nic jiného, než tam asi poslat flipa. Takže jdu na to. Tak jedu. Snad to dám teda toho flipa. Teď jsem nešlapal. Yes, je tam. Ева, я любила тебя.